Také jsou to prasice. Cože? Jsou to prasata. Kočka vrčí. Zas chodí a vrčí. Hele, ale mě nejde přistít, mi to vyhodilo nějaký error. A ten vidím poprvý. Mám se na něj podívat, nebo? No, asi jo, vole. Já nechápu, co to po mně chce. Nechápu, co to po mně chce. Já jsem nikdy nedávala tu synchronizaci, já to vždycky skipnu. No. Vole, stejně jim to nefunguje. Tak řekni, až se ti to zapne. No, tebe. Zapínám.
Rozjetý? To je. To je rozjetý meč? No, ty vole, fakt. A líbilo to jako koti? Já koukám, no. No, on není rozjetý, on je v Je? podstatě novej. Jakoby ono, ale rozjetý lobby. Hýbá na nůh. Chceš jít spát, no? Ahoj, koti. Kotě v botě. Chceš klidu? Ne, nepřiblíží se, bude sedět na prahu a čumět na okno, jak debil. A vrčet, Počtem jak ti debil. posero. Zatím nevrčí. Jak debil. Počtem ti posero. Jak debil. Posera, Tyhle jak mě debil. zajímalo, co dělala venku, ty vole. Seděla Píčoviny. celou noc na stromě a vrčela, vole, nebo co? Nepotkala prostě. A nebo potkala a rozbílili jí držku a od té doby na ně vrčí. Myslím, že kdyby je potkala, vole, to by jí asi víc než Grill? Ježíš, mama, do píčky. To tam nechci. 10 seconds. Hello? Hello? 5 seconds before insertion. Ale já si tě teď nebudu mazlit. Make your way to its location and defuse. Tyba, teď přijde, ne? Pinta. Jo, počkat, jsem se zase ze svýho kartonu, ten fakt mi tam nějak rozměřovalo. Serou na randomáky, vole, oni tam vždycky nalítnou a chcípnou jak kokot rychle. Já pospíchám vždycky. Mám pomalý reakci nějaký. Ty vole. Reloading. Op 4 last stop standing. What the fuck? Drones have been running. The diffuser has been secured. Okay. Ty vole, zůstaně i nedostan na spodu. Co dělal mimo spod ten idiot? No. My jsme se s Jackem dneska máme posrali v teky, ty vole. Doknáš, že jo? No. Nás nechal všechny chcípnout na spotu a pořád se nevracel. Ty vole, to je jak Jack? Čekal prostě na schodech někde v píči, vole. To je jak Jack? Ty vole, já už jdu. A plazí se, ty vole, a plazí. Drone to locate a bomb. No, jsou nahoře? No, jo, nahoře tady. Your drone has found a bomb. No, peach. Ella. Piče. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to go. You've located Já bomb. Jsem... Make your way to its location and defuse it. Zas nedebil nic spotu, kukuc. Teď si nasadu jako vždycky. Jo, oni se ani ty kamery nesundají, vole, kuráci. Oj, nech klik. Deployed.
tady. Já půjdu pomalu v klidu. Teďku mají zadělanou. Musím koukat. OK, někdo je dole, baka. OK. Dal mi drona. Někde tam zhruba. Jo. Dok? Mají doka? Jo, to máme spod. No, jo. Ale... To mi líbí ten rozdělaný spod. Bez pavl, super. Pič, hovle, nesnažím randomáky. Nalitnou nahoru jak čurávce a najednou jdou všichni ke mně, vole. Já prostě nebudu, vole, stát, vole, když kolem mě běhají jako úplný čurávce z chvílej, vole. No. A... Teď tam budou skletět na zemi půl hodiny. Dělá ta noumet. Záda, ona je do... Ne, to bylo skrz strop. Díry ve stropě. Já jsem to říkal. 10 seconds remaining. You must put 5 seconds remaining. Friendly, last operator standing. The time limit has been reached. Kolo předtím si ty vole vezmou dva harbríče, ty vole teďka nemají ani jednoho, ale to je taky vole. Nějak nechápu, kde si bereš toho rektu. No, nevím, tak nějak. Secure the area, keep the bombs protected. No, oni nejsou úplně špatný. No právě. A přesto, no. A přesto ty jo, víme, jaký je spot a nemáme prostě... No, říkám, nevezme... že nejsou aha, špatný, vole. Nevíš jo? No, ale tak... Tak si vezmi tě rekruta. Mhm. Tak to můžeš lípnout, ale to nebaví. Teď mě zabije kajít, podle. Nezabil mě, jo, teď to mi. Jestli to tam reinforceval, asi ti bude nahoře, nebo to a na to. No, hele, kajít, kapkana, až ti nemám, chápu. No, tak ty jsi si třeba vzal postavu úplně bez kopnutí, víš. Já se divím, že žiju, vole, ten kajit vypadal, že to tam rozdělává a že bude chtít rozdělat hečku. Vážně? Cože? Jak? Co? Já nevím.
to úplně všude. To už jsi tam pravou vlevou. Já jsem levej. Já jsem mi fakt neodbouch. No já to ale libuji. Your drone to locate a bomb. Dole? Be advised, your drone has located a bomb. Yep. Hečky zatím nic. Teď nevím, jestli to trhá internet jemu nebo mě. Co? Trhá se jak piče ta Valkyr. Drone has located a bomb. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Jsme jediný, kdo tady jsme dávali tu přední kameru. Ej vole. A Kali je skoro bez záta. A ani nepingnou prostě. Reload. Au. Ty vole. A jsi dozad jsem dostal! Kaf na mě! Podřezává. Jo, okay. Ty vole. Nahoře byla? Dole. Ty vole, jo, to nahoře, fakt? No ta tady mě nastřílela jak svině. Jo, ta... Ty vole, to... Si děláš srandu. Ta Valkyr se trhá jak piča. Ta Kaf se trhá jak piča. Kde vidíš Valkyr, kur? Na spotu. Já ji nevidím, prosím. Já teď už taky ne. Na tvým dronem jsem mi viděl naposledy. Op 4 eliminated all friendlies. Se na to nebudu brát hardbridge s randoma. Ona tam střelí, dali. Píčovinu. No.
abych jí dopíč ještě dřív, než jsem tam vůbec doběhla. Hmm. A běžela do půjče. Tak přišel Maverick, začal to tam pomalu rozpalovat, tak jsem říkám, dobrý vole, tak třeba tu elektriku najde a sundá, vole. Mezitím přiběhla Kaf, rychle to tam vystřelila, běžela zase do píče, aniž by cokoliv řekla, pingle, já nevím, vole. Hmm. On to stihla jen tak tam doběhnout, vole, položit. We need to locate a bomb. Myslíš Kali? Ne, Kaf. Jo. No v garáži bout nemůžu, ale v arkově bylo. Jo. Jo, jsou to arkivy. A moje zpěka. Nebyla ta Valknyktia? Já nevím teď. To jste začali dronovat. Prosto 10 vteřin, ty vole. Před začátkem, ty. Insertion in 5 seconds. Jo, víš, jo, rovnou to nechceň. Found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Jaký se vysral na Harpriti, nejde. Píče, ale se všichni trhají. Hmm, koukám na to, ty vole. Já mám 70 ping. Já ne, ty. Já jdu se zhora. Trháš se jak píče, já taky máme skoro 100 ping. Nahoře to vypadá clear. Legion je tady. Tady. You have located a bomb. Pustím jí dovnitř. Jo, vidím stopy. Zkusím jsem pokrojit ze schodu. Skenu. Kavejra na pingu. Okay. Tady je jeden. No. Kurva, on se jim potřeba. Legion má mě. Kapsel po tobě. Prtám. Já vím, že šla po mě, ale ten Legion dostal 30 000 hlav, vole, a zde. Ty vole, ale já. Ode mě taky dostal. Oj. Čo, mířím mu na hlavu, vole, dostane. Ty vole, tak když se trhá jak kokot, vole. My by máme permanentně 100 ping, vole. Jasně, že se to bude trhat. Friendly, last operator standing. Já vidím ping 50. Permanentně nám to lítá někam do píče. Dream se mi sekal každou půl minutu, vole. A ne, už si vidím problém s letem. Teď ti vyletělo na stovku. Máme permanentně teď vysoký ping. Teď máš 80. Teď zase 60, což je pořád brutálně velký. No ale furt seš na tom líp, to by to dá aspoň občas na těch 20, já se na 60 furt, vole. Ty vole, já nevím, co to... Zkusím pak nějak zase restartovat routery. Secure the bombs. Ty vole! Má to smysl? Co? Když ten čurák rozdělá tu hečku tady. Hmm. A navíc je v piči. To je.
bombs from being defused by Op 4. No, a smysl něco hrát, vole. Taková píčovina, vole, to rozdělá. To? A je dole, vole. Je fakt dole? Fakt? Jo. A tu hečku, kterou měla to... rozdělat, tak nerozdělal, že ne? Já ho jdu reportovat. To, kolik má životů? Reportuj tu chali potom. Okej. Okay. Tohle není mým pingem. A za co? Za cheating, já nevím. Tohle není mým pingem, vole. Ten se prostě zalagoval tak, že se vyhnul každý mý kulte, vole. Odkud? Co tam dělá náš? Píči. A bomb has been located by Op 4. Jak řekneš na potem? One Op 4 remaining. Above. Co? Above. Above. Můžeš tam na chvíli? Jo. Yep.